Minimax uvádí Lokomotiva Tomáš. Posunují, jsou zelené i modré, užitečné do jedné, každá se svým úkolem, s Bidmautu spěchá honem, po kopcích a po poli, Tomáš s kamarády. Čvachty, čvachty, čvach. Na ostrově Sodor lilo jako z konve. Mašinky byly celé pocákané od bahna. Tomášovi se liák líbil. Chladil mu kotel a kapky bubnovaly na nátěru. Tomáš s Růženkou strávili celý den prací na posunovacím nádraží. Teď byl čas jet domů. Dáme si závod, kdo bude v depu první? Oba kamarádi se hnali po trati, rovnou do velké louže. Tomáš i Růženka byli mokří a zablácení od předních nárazníků až k zadním. To byla legrace. V tom se Tomášovi v komínku vylíhl nápad. Tomáš pomalu zacouval a potom roztočil písty. Pozor, Růženko! Čvachty, čvachty, čvach! Ha, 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 to je hezká hra. Pozor, Tomáši, jedu! Čvachty, čvachty, čvach! Ha, ha, ha. Bahno stříkalo na všechny strany. Do toho přijel tlustý přednosta. Měl pro ně významnou novinu. Na radnici se chystá koncert Alicie Botyjové. Po koncertu bude následovat obrovská recepce. To je úžasné! Bude legrace! Tomáši, musíš okamžitě do myčky a potom vyzvedneš mě a slečnu Botyjovou v Drajavské zastávce. Budeme tam na tebe čekat. Ano, pane. Růženko, ty vyzvedneš Anu s Klárou a přivezeš je Tomášovi do Drajavu. Jistě, pane, hned to bude, slibuju. Zatím, Růženko. Tomáš s Růženkou se rychle vydali na cestu. Tomáš zastavil na návěstidlech před odbočkou k myčce. Na vedlejší kolejích zahledl velkou louži. Karlík čekal hned vedle ní a byl celý od bláta. Cachtání s Růženkou bylo prima. Karlíkovi se moje hra určitě taky zalíbí. A určitě mám ještě čas projet si jednou louži. A tak Tomáš neodbočil do myčky, ale rozjel se rovnou doprostřed louže. Pozor, Karlíku, jedu! Čvachty, čvachty, čvacht! U ohnutých nárazníků to je ale čertovská hra. Tomáš jel vesele dál. Hurá! To je legrace! Tomáš se začal rozlížet po dalších loužích. Nemohl se dočkat, až si svoji hru zahraje s dalšími mašinkami. Na další odbočce Tomáš čekal, aby mohl zahnout doleva k myčce. V tom zahlédl velkou louži na pravé koleji. Čekala tam Emily. Emily už je stejně od bahna. Určitě se jí moje hra zalíbí. A určitě mám ještě čas projet si jednu louži a pak do myčky. Pozor, Emily! Čvachty, čvachty, čvacht! Emily byla najednou od bahna až po komínek. A stejně tak i její vagónky s moukou. U vyhaslého kotle mám odvést mouku do pekárny, kde z ní upečou dort na recepci Alicie Botyjové. A teď ji Tomáš zablátil. Tomáš ale netušil, že zablátil Emily vagónky s moukou. To je legrace. Čvachty, čvachty, čvacht. Potřebuje umýt brach. Tomáš jel dál a vesele se smál. Na dalších návěstidlech už opravdu chtěl odbočit do myčky. Ale potom zahlédl velkou louži a hned vedle Jakuba. Jakub už je stejně od bahna. Určitě se mu moje hra zalíbí. A určitě mám ještě čas projet si jednu louži, než půjdu do myčky. Pozor, Jakube! Čvachty, čvachty, čvacht! A Tomáš jel dál a vesele se smál.
Jakub byl najednou od bahna až po komínek. A stejně tak i jeho vagónek s jahodami. U prasklého kotle vezu jahody na dort pro Alicí Botijovou. A jsou zablácené. Tomáš ale netušil, že Jakubovi zablátil jahody. To je legrace. Čvachty, čvachty, čvacht. Potřebuje umýt brach. A Tomáš jel vesele dál. Tomáš přijel k další odbočce. Už se připozdívalo. Dole u řeky bude určitě na trati velká louže. A určitě mám ještě čas projet si jednu louži, než půjdu do myčky. A tak Tomáš odbočil doleva na trať podél řeky. Před sebou viděl velikánskou louži. Yeah. Tak velikou louži jsem ještě neviděl. Pozor, jedu! Čvachty, čvachty, čvach! A potom se to stalo. Bahno se vzneslo vysoko do vzduchu a pocákalo Alicí Botijovou a tlustého přednostu. Tomáši! Tomáš zuřivě brzdil a potom pomalu zacouval zpět. Uviděl, že pocákal bahnem Alicí Botijovou a tlustého přednostu. U vyhaslého kotle? Vidíš, co si udělal slečně Botijové? Je celá mokrá. A navíc, Tomáši, ředitel pekárny mi řekl, že si zablátil mouku a jahody na dort pro slečnu Botijovou. No to je ovšem nehoráznost. To si tedy zaplatíš. Tomášovi bylo hrozně. Chtěl vyjet, ale nešlo to. Ach, ne. Voda mu uhasila topeniště. Tahle hra už mě vůbec nebaví. Je pokažená. Potom Tomáš zaslechl růženčinu píšťalu. Růženko, pomoz mi, prosím. Mám ze samého cákání velký průšvih. Ale ne, Tomáši. Jasně, pomůžu ti. Neboj se. Růženka zabrala ze všech sil a vytlačila Tomáše na suchou trať. Dala jsem ti suché uhlí, Tomáši. Brzy se zase rozjedeš po trati. Děkuju, Růženko, ale teď nemůžu jet s tlustým přednostou a Alicí Botijovou. Povezeš za mě zvláštní vlak? To víš, že ano. Už jedu. Tomáš už zase vesele bafal po trati a přijel k další odbočce. Napravo byla velká louže. Je, to je velká louže? Ideální pro čvachtání. Ne, už se nesmím dál čvachtat a cákat. Musím se postarat, aby měla Alicia Botijová dort včas. A Tomáš se rozjel po levé trati do pekárny. Velkou louži nechal být. Tomáš přijel do pekárny, právě když tam Jakub s Emily přivezli mouku a čerstvé jahody. Kvůli tvé hloupé hře přijdeme pozdě na koncert. Nepřijedete. Počkám tu na dort sám a potom ho dovezu. Můžete si zajet do myčky a oba budete na koncertě čistí. Děkuju, Tomáši. Na mytí se předem těším, budu potom nejčistším. Tomáš dovezl dort a jahodové koláčky na velkou recepci. Jedeš právě včas, Tomáši. Děkuju, pane. Omlouvám se, že jsem zavinil zpoždění a zmatek. Za Tomášem přijela i Růženka. Našla jsem další louži, hodí se pro naši hru. Můžeme si ji zahrát. Ne, děkuju, Růženko. Čvachtání a bláta už mám pro dnešek opravdu dost. To mi věř. To help and share. Toby, well, let's say
České znění připravili Bohuslav Kalva, Pavel Tesař, Libor Terš, Milan Slepička a Helena Hanson. Překlad Jan Zenáhlík, zvuk Janek Maňhal, produkce Jan Morávek, dialogy Jakub Kohl, režie Helena Dittrtová. Pro Minimax vyrobila IV agentura v roce 2010.